Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a dnes to bude zase takové trošku nové video u mě na kanále teda, ale ne na YouTube a bude to candle haul, ale nečekejte candle haul prostě s 30 svíčkama, to vůbec, mám jich tu 1, 2, 3, 4, 5 a ty bych vám určitě rád ukázal. Dopředu bych chtěl říct, že svíčky jsem dostal z e-shopu demdako.cz, dole určitě budete mít odkaz, anebo já vám tam dám odkaz asi na každou svíčku zvlášť. Ještě uvidím, pokud je tam najdu, protože oni mají na tom e-shopu strašně, ale strašně hodně svíček, což mě úplně překvapilo. A mají tam i spoustu značek a já tu mám zástupce právě 4 značek. A něco málo bych vám teda o nich řekl, jak jsem s nima spokojený, protože už je mám doma nějakou dobu, už asi tak skoro měsíc, nebo možná i přes měsíc a navíc už jsem je používal, takže už vám můžu i říct, jaké jsou, teda kromě jedné, tu jsem ani tak ještě úplně neotestoval. Jako první bych vám tady ukázal tady tu svíci od Yankee Candle, je to teda největší svíce, kterou já mám a je to, má 397 gramů, výhoda toho je, že má takhle dva knoty, takže to voní jezírko se fakt udělá velmi rychle a voní naprosto nádherně, ještě bych vám mohl taky říct, v jaký vůni to je, že? Je to teda ve vůni Rain, a je to Fresh Rain, Bergamot, Lily and Amber, nebo Amber. Padá teda takhle zblízka a voní fakt naprosto nádherně, svěže, není to žádná násilná vůně. Ta vůně je celkem intenzivní, provoní nám celý byt. Byt, no my máme 3 místnosti, že jo, takže podle toho, jak velký byt máte, nám ty 3 místnosti provoní úplně v pohodě a i celkem rychle. Díky tomu právě, že to má ty dva knoty, že to jezírko voní se tam udělá docela hodně rychle. A jak můžete vidět, tak my už máme skoro půlku vypálenou a je fakt skvělá, fakt tady s tou jsem spokojený. Vůbec toho nebolí hlava, není to nějaká úplně násilná vůně. Pak tu mám menší, také od Village Candle. Teď jsem si uvědomil, jestli jsem u té první náhodou neřekl Yankee, než Village. To nevím. Až se omlouvám, byla to Village Candle, Yankee Candle nemám. Tahle ta má 269 gramů a je to vůně Sherry Blossom a je to Sweet Powder, Sherry's a Sherry Blossom. Takže je to sladký pudr, třešně a třešňový květ a voní taky naprosto krásně. Taková zase fakt ne úplně jakože silná vůně, ale ty třešně třeba tam moc necítím, jo. Spíš mi to připadá, že to je taková květinová vůně víc, ale fakt taky velmi příjemná. Opět jezírko se tam udělá velmi rychle, zase díky dvou knotům. A zblízka vypadá teda takhle. Takže za mě tahle ta svíce zase jednička s hvězdičkou. Pak tu mám malou svíci 132 gramovou a je to značka Kolony a tohle to je Fresh Lavender a voní opravdu fakt jemně, taková jako jemná levandule, není to taková ta ostrá třeba levandule, protože u některých vůní levandule je ta levandule taková fakt jakoby ostrá a že až nevoní, že až ba naopak smrdí, ale tady to je příjemný, připadá mi to jako s něčím levandule. Je to teda anglická značka, protože tady je i Made in the UK. Takhle vypadá teda zblízka. A tady tu svíci už máme taky z poloviny vypálenou. Ta není tak intenzivní jako třeba ty Village Candle. Má teda jeden knop, tak to by nemuselo třeba vadit, ale myslím si, že ty silice nebudou v tom tak silný, nebo ta parfumace v tak velké míře, nebo je to třeba i tím, že je to menší svíce, to nevím, to nemůžu posoudit, ale každopádně ta nám celý byt neprovoní, provoní okolí nebo jednu místnost tam, kde ta svíce je zapálená a je to taková jemná vůně, fakt taková hodně jemňoučka. Jo, nikdy mi připadá, že ji třeba ani vůbec necítím, ale jde cítit, ale opravdu hodně jemně. Není to nic intenzivního, nic extra výrazného. Pak tu mám takovouhle krásnou svíčku a tohle to je od firmy The Country Candle,
Company a tohle to je konkrétně Black Pomegranate. Je to takhle krásně ve skle. Tady nevím, kolik je gramáž, ale píšou tady, že by měla vydržet hořet 60 hodin. Má takhle ještě skleněné víčko. A je takhle klasicky bílá, vevnitř je jeden knot a vůně je naprosto nádherná. Je to zase opět taková vůně jako pánský parfém. Není to žádná taková kytička nebo květinová ovocná vůně, to ne. Spíš taková fakt dřevita a fakt taková jako parfém. Klidně bych bral parfém takhle tady v té vůni. Vůbec bych se nezlobil. Takhle teda vypadá v detailu. A ta vůně je zase opět intenzivní, provoní nám v pohodě celý byt, i když stále o něco málo míň než třeba ty Village Candle, ale furt to dostatečně úplně stačí a je to taková krásná, fakt pánská vůně, takový pánský parfém. Prostě už jsem to řekl asi 4x. Takže za mě určitě tahle svíčka taky ano. No a pak tu mám takovejhle skvost. Tohle to je svíce, která je dělaná jenom ze sojového vosku, je přírodní a je to vlastně Michael Design Works a tahle se jmenuje Into the Woods a je to vlastně jako tajemství lesa. Ta krabička je krásná, papírová, má na sobě fotky prostě přírody, lesa, je tady i hnízdo, fakt moc pěkně udělaný. Má takhle víčko a samotná svíce vypadá takhle, je to normálně zase skleněné takové matné sklo a na tom vlastně je zase design toho lesa takovým jakoby zlatým práškem je to udělané. Není to úplně lesklý zlato, je to takový trošku jako polomatný. Moc hezký, takový zajímavý. Více jak 40 hodin by měla vydržet vonět a tohle je jediná svíce, kterou nemám úplně otestovanou, protože jak si můžete všimnout, jestli to zaostří, tak já jsem ji měl zapálenou fakt jenom chvilku, takže se tam ani nestačilo udělat úplně komplet to jezírko. Ale takhle, když k ní přivoním, tak voní fakt krásně, že tam cítím jako les, jako čerstvě rozmačkaný listy, nebo když se poseká tráva, tak taková ta vůně a trošku i fakt náznak nějakého jakoby dřeva. Taková fakt jakoby zajímavá vůně a je to taková jemná vůně. Myslím si, že to úplně nebude nějaká extra vůně, která by vám provonila úplně fakt celý byt, ale že to bude taková ta jemnější vůně, taková nenásilná, taková vůně čistoty. Ještě vám ji ukážu takhle zblízka, jak vypadá. Jak je tam právě takhle ty obrázky na tom. A ještě vám takhle ukážu tu krabičku, která fakt je taky krásná. No a to by bylo teda všechno z dnešního haulu, kde jsem vám ukázal, jestli to vždycky nemůžu zapamatovat, kolik těch svící mám, 5. Takže 5 svící, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, určitě mi dejte vědět, jestli se vám vůbec líbilo něco takového natáčet a napište mi klidně, jestli znáte tyhle ty svíčky, i když myslím, že třeba Village Candle znáte, to je docela poměrně hodně známá značka, ale klidně mi napište, jestli znáte tady ty svíci, tady toho výrobce, to Michael Design Works, nebo svíce tady té značky The Country Candle. A určitě se doporučuji fakt podívat na ten e-shop, protože tam mají strašně moc těch svíček. Já ani bych pomalu nevěděl, kterou si mám prostě vybrat, protože já bych je nejradši chtěl všechny samozřejmě odzkoušet, jak jinak. Ale to už bych to neměl opravdu, ale opravdu kam dát. No tak to je teda úplně všechno pro dnešní video. Tak já se těším na vás zase někdy příště. Užívejte si dny, užívejte si přicházejícího jara a mějte se hezky. Ahoj.